hezký, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude takový trošičku restík a bude to monthly favorite za květen ještě. Je tady už jako skoro konec června, no, ale tak to točím, no, tak trošičku oboženě, tak se omlouvám. Jdeme teda na to. Jako první mám tady takovou fakt jako mňamku. Není to sice k jídlu, ale klidně bych to snědla, protože to úžasně voní. Je to tady tenhle ten tělový peeling od Avonu. Já mám ten čokoládový a ten je úplně taky jako luxusní, to chutná jak chutná, to voní jak Monte, nevím to, když bych chtěla, protože to fakt krásně voní. To je jak Monte a tady to je jak, mě to připomíná zase nějaký jahodový pribiňák. To je prostě lahodná vůně, jako na léto úplně dělaná, sladoučký, nádherně to voní, pak i pokožka potom pak krásně voní a vůbec to nevysušuje na to, že to je peeling. Mělo by to mi se možná i hydratovat. Chtěl by peeling svůj jahody. Má to obsah bambuckého másla, mléčné proteiny, vitamin E, to nechá pokožku hepu a vyhlazenou. No, fakt nevysušuje, já to používám i na obličej a taky úplně superový a navíc to nádherně voní. Takže tohle to určitě doporučuju, je to superový jak na tělo, tak i na obličej a nic mi to neškodí obličej. Takže tohle je úžasná věc. Krásný. A ještě růžový, jo. On byl krásný a ty vůně se prostě nedokážu nabodit. Je docela dobrá teďka právě na leto, jak svítí sluníčko, tak je to tady tenhle ten olejíček na vlasy, protože to sluníčko ty vlasy trošku jako vysušuje. A tady tenhle ten olejíček právě je úplně bezvadný, krásně ty vlasy jako vyhladí, hezky se potom lesknou, nemastí je, pokud si tam toho nedáte tunu, tak je nemastí, krásně tak jako vyživí a je to zároveň ochrana proti teplu, takže určitě se hodí právě takhle na to horký sluníčko, nebo dávám to i před fénováním a třeba před žehlením nebo i po žehlení, jako takový kondiční finiš, prostě se to dá použít na mnoho způsobů a ty vlasy jsou potom fakt hrozně hezký a navíc to krásně voní. Je to taková ovocná, taková tak klasická fruktisácká vůně, což já teda jako můžu, to je fakt bezvadný. Tenhle ten deodorant a je to tady tenhle od Citru, ten jsem vzal na Vánoce, ale teďka se právě docela hodí, já jsem si ho schovávala, já jsem ho moc nepoužívala v zimě a jen tak jako párkrát, on fakt nádherně voní, ale snažila jsem se ho schovat právě tady na ty teplejší jarní, letní dny. To je ovocný, ovocná vůně, vážně se hodí právě do tohoto počasí. Dá se to použít i místo normální voňavky, parfému, i parfému, možná voní to fakt docela dlouho. Já to tady nedávám třeba jenom do paží, ale s tím třeba prostě přestříkám a voní to nádherně. Pak docela dlouho, jako ještě možná večer od rána to jako i docela cítím, takže tohle je fakt jako dobrý zaparkaček, si myslím super. Mám tady tenhle ten biosilk, který jsem si pořídila konečně v Brně. A to je taky hezky. Jo, voně mi jako už tak moc jako já nevím, mě to moc nevoní, ale s vlasama to dělá přímo divy. Jako fakt stačí úplně malinká kapička. Po vyžehlení nebo i když nechcete žehlit vlasy, tak prostě ty vlasy takhle s tím jako urovnat, uhladit a oni fakt jako se najednou tak jako natáhnou. Jsou krásně takový lesklý, jemný, krásný prostě a co ta kapka s tím udělá, takže tohoto je naprostá bomba, fakt stačí trošička, mně se jaksi trošku jako to, co ubylo, tak to se mi jaksi vylilo, protože se mi to na stolku takhle převrhlo, jenom taková louža se tam udělala, jsem se říkala, že mi to jako všechno a ono ne, a je tam toho naštěstí ještě dost, takže jsem to zachránila ještě a vydrží to fakt jako věky, protože ten kopec, co se mi tam vyvalil na stůl, mi přišlo, že se to tam vylilo úplně celý. A ne, naštěstí, protože to je fakt úplně jako zázrak. Zkuste si to fakt, tady ten malej, já nevím, 70 korun to stálo, určitě se to vyplatí, protože to je jako bomba. Jsem nevěděla, že to bude až tak super. Věc tady mám, tenhle ten BB cream od Astro Lift Me Up. Je to proti stárnutí, ale já jsem to měla právě v tom vzorečku, jak jsem měla z drogerky. A chtěla jsem ho vyzkoušet, protože tam všechny byly takový ty vzorečky strašně tmavý, když tohle jako odstín light, ale bude to asi jako toho BB creamu od Garnieru, to je taky píšou light a je to strašně tmavý, že to můžu mít fakt jenom v letě, když jsem hodně opálená. Ale tohle právě je tak nádherný odstín. Jo, vidíte, že to je jako takový tmavší. A
Mám ho dneska? Mám ho dneska. Já dneska nemám zrovna ten Garnier. Ale jinak nosím ho teďka jako pravidelně, fakt každý den mi je úžasný. Krásně hydratuje, krásně pleť sjednotí, dokonce i jako, no dneska jsem tam měla. A je vidět, že jako všechno vylezlo. A tady s tím prostě to fakt jako celý den jako drží, když na to dám korektor a zapudruju to, tak je to zakrytý celý den. Nevím, prostě na to si krásně všechno sedne. A tady to i docela jako zakryje, to jsem se úplně divila, že jako bubičko může takhle dobře kryt. A jako fakt to úplně super, ten ostín mi fakt sedne teďka v letě. Už jsem trošku opálená, takže už můžu tmavší. Tak, určitě to poruču, fakt hezky to hydratuje, nemastí to zároveň. Takže jako bezplatný. Další věc to mám tady, tenhle ten konturovací štětec od Make Up Revolution Pro CFP01. Je to tady tenhle ten skosenej. Je to zlatíčko, s tím se tak nádherně konturuje, je to navíc úplně jemňoučký, má to hustý štětinky, krásně si to sedne, jakože se to úplně nevohne, krásně to sedí do těch kontur a hezky se s tím rozmazává bronzer, fakt jako i tmavý bronzer se s tím dobře rozblendí. Pokud teda chcete vidět jako nějakou konkrétnější, úplně detailní recenzi, tak můžete na můj blog, v týdnu jsem tam psala tady recenzi na tenhle štětec, to je úplně jako bomba. A tu mám tady tohleto dělový máslo, není to přímo máslo, je to ještě nějaký jako soufflé nebo něco takového. Co to je? Jemný dělový krém s bambuským máslem a čokoládou, je to tady tohleto z Planet Spa, já mám to bambucký máslo a tohle je ještě jako čokoládová verze a zároveň, že to není máslo, ale víc takový jako soufflé. A je to úplně jinak našlehaný právě, tam to je takový hutnější a tady to je fakt úplně takový jemňoučký krém, ještě se to takhle navíc jako leskne. Mně přijde, že to je takový jako perleťový, že to udělá i na té pokožce, takový perleťový prostě nádech. A já bych to snědla zase, prostě já to čokoládu úplně žeru. A tohle bych taky jako sežrala, protože to je jako mňamka. Krásně to voní i na pokožce, krásně to hydratuje, dobře se to roztírá a jestli to rychle pijí, takže taky bezvadný. Předposlední věc a tou jsou tady tyhle ty oční stíny od E-Style. Ty jsou fakt úplně jako luxusní. To je černo-černá. Pokud hledáte fakt černý stín, který je vážně černý a nehází se do šeda, tak určitě sáhněte po tomhle, protože za těch pár kaček jako vážně stojí, protože to je jako bezkonkurenční černý stín. Já ho právě teďka celý měsíc i teďka pořád ještě ho používám místo linek, takhle kolem oka, vidíte, že jako fakt drží docela celý den, dneska jsem byla taková opocená, byli jsme na dlouhé procházce a jako celý den drží, jako nikam se nerozmazává, fakt stačí ho i troška, je to černo-černý. A tohle je s tím teda Midnight Black. To poslední věc, a to teda není kosmetika, ale je to tady tenhle ten řetízek, já vám ho ukážu blíž. Je teda z Pepka a stál myslím nějakých 20 nebo 30 korun, prostě fakt strašně máličko. Má to takovýhle takový točitej řetízek, který se mi hrozně líbí, jinak jako to vypadá hrozně pěkně. Tohle taky mimochodem z Pepka, ale tenhle se mi líbil jako ještě o něco víc a nosím ho teďka jako každý den, já jiný snad teďka nenosím, protože vypadá na krku vážně hrozně hezky a obohatí, oživí každý outfit i takový jako nudný tričko. Prostě bohatí a vypadá fakt hrozně hezky a ani nevypadá, že je tak levný. Vypadá fakt hrozně hezky, takže ten je bezvadný a pokud ho tam teda mají, tak se určitě po něm koupněte. Je to ani takový pevný, nikde se to nerozpadá, nikde to nečerná. Dobrý. Tohle teda všechno z tohohle videa z těchto oblíbenců za květen. Já doufám, že se vám video líbilo, že třeba se něco vyzkoušíte, napište mi, co jste si oblíbili za měsíc květen vy. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a příště. Ahoj!